Vítám vás z Temby. Je to zase nový Let's Play ze Shanken Fidget. Tentokrát je to na S7, protože na té S3 se mi nejde připojit. Tak jsem vám tohle chtěl říct. Tak jsem začal novou postavu, už jsem 31. Jdeme do podzemí, jestli někoho dáme. No, ono to je nějaký zamknut. Jo, dobrý. Jsme mohli dát toho netopíra. A ono to moc řve. Musím trošku stůnit. Jo, pohoda. Všiml jsem si, že máme 0 hlasů, tak jdeme do arény. Jo, to bychom mohli dát. Super Mario. To pořád odměříme. Nějaký divný. Dáme na 10. Teď bychom mohli mít jako 133 hlasů. Teď budeme točit věci. Všiml jsem si, že jako už moc nepadají. Dřív mi padaly z čarochodu i zbrojírny. Teď už nepadají. Haló. Ono to musí být cetlý. Dobře. To nechce. Jo, to chce. Ale co nám padlo? A jo, to tam dáme, to je dobrý. Jako tohle. Ale jedíme to taky. To dáme. Ještě ten tam. Ne, inteligence tam nechci. Ne, tohle vůbec nesnáším. Když se to takhle bugne. No, teď se to půl hodiny bude načítat, to úplně nesnáším. Takže jdeme protočit ještě ten náhrdelník. Žádný tady není. A já tady musím. No tak já vezmu to sílu. Jo, dobře. Jdeme do podzemí. Tohle to jsme už taky mohli dát. Ne. Jo, toho dáme. A je dole. 10. Jdeme na tohle malého gremlíka. Nevýho. My nemáme knížku. Počkej, já vůbec tady. Myslím, že tady nejdám. No hele, konečně něco padlo. To je poprvé, co mi to zatím padlo na téhle postavě. Epic. A další epic. Oni si ho vezme. A pokud začínají padat epiky, to je dobře. Hele, síla. No, to víte. Zahodíme tady ty elitky, tady to vypneme, tady to dáme, tady ten. Jdeme do zbrojírny, zkusím protočit nějaký epic. Jestli teda mi padne epic. Jo, epic. 41. Si větší nezískáme. Tohle to nevadí. Chci ale nějakou lepší zbraň už. No, my máme zatím dobrou, ale výdrž to nechci, to taky ne. A nic, tak jdeme zase do podzemí. Bojovat proti kamennému obroji. To jsme sundali bez problémů. Takže jdeme na pavoučka. A to bude těžší. A taky ohněný dáme. A jdeme na pána temnot. Jo, toho dáme za další asi dobu. No, jdeme zkusit zase protočit nějaký epic.
74, 81, to nechci málo skáčet. Jo, ale rukavice, všechno 39. Takže takhle. Občas nějaký epiky jsou lepší než jako normální věci, ale pak jenom náhoda přečtete, jestli padne nějaká věc, jakoby třeba jak já jsem Warrior, tak síla a výdrž, tak je to jako třeba 60 a 60, tak je to lepší třeba než tenhle epic, prostě, nebo tenhle. Takže pak podle vás, jak vy to hrajete a chcete mít tu postavu jakoby vylepšenou. A jestli chcete, tak bych mohl natáčet i Vovko, Pandarii. A to mi když tak napište do komentářů. Hele, epic. O, naštěstí to nechce. Už padají epiky, to je dobře. Ale další. No a ten je lepší, tak tam bereme. Obyček furt dost. Nebere podzem. Na pána ten. A jo, nedáme. A chci dát. Tak asi zase půjdeme do hospody se chvilku vyexpert. Hele. Je. Všechno 40, Superman. Dobrý. A to přetočil. Stává se v lepších rodinách. No, jdeme do té hospody. Tohle. Jo, kdybyste slyšeli nějaké chrápání, tak to je kámoř. Jdeme do areny. 33 hlasů, 365 pozic. Ne, na to neutočíme, to nedáme. To taky nedáme. A to dáme, tak na to zautočíme. Sice je to menší, hodně level než my. Tak, sebrali jsme ho na jeden. Tak, 131, no, na to zapomeňte. Nepochopím, proč sem dávají velikánský levely. Ale Super Mario. Super Mario. Jednička, na to útočit nebudeme, na to taky ne. Chci nějakou 30, jestli tady byla. Jo. Omlouvám se to. Jo. Omlouvám se, to byl strejda. Desítka. Nedostáváme žádný nahlas, tak se jdeme udělat do síně slávy, kdo by tady byl. A my jsme 360, to je na 364. A nejsme 365. Trojka. Tady, hele, to jsme my, ale jsme 365, teď to říkám. Jako tak, když to nejde. 365. No, to nejsme. Mě to ukazuje jiný, no. To nevadí. Tak, my zautočíme. Na 91. Na tu 22. Na 31 hlasů. Jsme jí to mohli vzít. Jo. Vzali jsme jí to. Takže zase 365. 36 kraj. Ivanko. 03. 35 hlasů. To nevím, jestli se bereme. Ona spíš nám. Ale zase. Tady je to strašně náročný. Ten hlas. Takže já to střihnu a až budu 40, tak se vám ozvu. Tak zatím čau. Takže jsem zpátky 40, takže nic jsem neměnil, neprotáčel jsem.
to klidně ukážu, ne, tady jsem nechtěl a takhle no. Tak protočíme, zkusíme nějaký epic, vypad nějaký lepší, což už by mohl, když jsme ta 40. A pak půjdeme do podzemí. Jo, hele, všechno 51, vyměníme. Tak, to je lepší. Epic pad, padl. Tady z toho, jeden. Teďko, ale my bychom potřebovali nějakou aspoň zbraň nebo něco. Novýho za epic. Neměnit epiky za normální věci. To dá blbě, to bylo nechat tak jak to je. Když to nepůjde, tak protočíme nějaký brnění jiný tý hospodě. Teda ne v hospodě, ve zbrojitě, oplnám se. Jdeme teď chvilku protáčet v čaroobchodě. Nějaký epic tady. Asi by byl možná tady. Epic. Zatím nic nepadlo. Jak jsem říkal na začátku videa, jestli chcete, abych natáčel Vovko z Pandarie, tak mi to napište do komentářů. Začal bych Monga, Pandu, asi, jo, Pandu, Monga, a pak potom to byste mi napsali, jestli mám jít do Hordy nebo do Aliance. A je tady nový epic. Ne, pane bože, úplně blbý. Jsem se koukal ještě pak. Rychle mi to jakoby se obnovilo, tak jsem tam přečet bugy o opraveny. Tak jsem se divil, protože minule jsem měl strašně velikánský bug a nejde mi připojit ani na jednu postavu na tom S3. Proto jsem si založil tu novou teda. Docela dost mě to jako naštvalo. Tam jsem měl tu 101. Jsem byl ve věži. No, on žádný asi epiky nedospadne. Tak ještě zkusíme 3 hubičky do toho. Do zbrojírny. 1, 2. Jo, hele, a je tady. No, 3. To ne, naštěstí to nebere. Nic lepšího asi tady nenajde. A mohli bychom ještě jednu, zkusíme na štít. Zkusíme nějaký štít. Aby měl lepší sílu. Sice jsem říkal 3, ale jo, hele, lepší štít. Za to stálo, za ten štít. A teď jdeme zase, jdeme bojovat proti pánu temnot. My jsme mohli dát na 50, na 40. Nice. Jo, a je dole, mapa. Jo, epic. Dobře. Ne! Já ho prodal. Já jsem debil. Jo, kdybyste slyšeli nějaký bouchání a takový, tak tady u nás před barákem kopou nějaký roudy, asi plyn nebo něco takového. Já jsem strašný debil. Epic. Jsem debil, ty vole. Já prodám Epic. Lepší. Že docela by jsem chtěl být full Epic. Jako několikrát už jsem byl i na Ofíku, ale Ofíku už mě moc nebaví. Moc nehraju. No. Jdeme bojovat dál. A tady z toho taky spadne nějaký epic. Jo, a ten samý. Dobře. A ten už neprodám, se prosnažil. Jo,
Hradilo se mi to, taky to bomba. A 48. Jo, a je taky dole. Jo, to je dobře. 8. To schodí 8. 56. A toho budeme muset mít víc síly asi. Jestli ho nedáme teďka. Ještě za 3 houbičky. 2. Ne. Takže jdeme sem. Na pavouška toho bychom měli dát už. A zase na to štěstí. To já úplně nenávidím. Ten bude. No, co říkal. Zkusíme už tohle. Že to dostáváme, mám za to od 40. A je dole, je dole. A máme tu štít. Jo, štít. Štít na epic. Na epicový štít. Mluvám se. Takhle. Točíme. Helma. A lepší po 10. Takže to vezmeme. Ne. Ty vole. Hlavně, že jsem to z máčky nemlidnul. A to je taky moje chyba, že to točím strašně moc rychle. Že? Ale jsem se takhle koukala, ono tam nic není. Se vždycky takhle jako koukám, ty, co jsou začerněný. Kdyby náhodou tam ten epic byl. A on tam z ničeho nic pak skočí a já si to nevšimnu a překliknu to, že? Takže další epic, jdeme poslední podzemí, probojovat, zkusíme tohle maňáska, pirátka, to nedáme, takže zkusíme tohle. Máme 1 000 000 životů, no to je dobrý. Ne, 100 000. 1 000 000 životů, co mám. Jo, takže já se s váma loučím, dejte like, napište mi na tom Vovku, jak jsem říkal, jestli ho mám začít hrát. Když tak bychom hráli za Pandu, za Monga a pak byste mi tam napsali, jestli mám jít do Hordy nebo na Alianci. No, já se s váma pro tentokrát loučím, už to zase vypadlo. Já se s váma loučím a zatím čau, určitě dejte ten odběr, like a nějaký ten komentářík a zatím čau.